Po příhodě z minulého videa, kdy jste potkali mluvící mušli, která vám prozradila, že na ostrově se ukrývá poklad, jste byli tak nadšení, že jste si okamžitě sehnali to nejlepší šampaňské na ostrově, abyste to mohli pořádně oslavit a také, abyste si tak trochu zvykli na ten životní styl boháčů, který vás čeká po nalezení pokladu, což doufáte, že brzy tedy nastane. No ale po příchodu do apartmánu vás čekalo nemilé překvapení, to šampaňské, které jste si koupili, tak v tom té láhvi tedy nebylo šampaňské, nicméně tam byly dva papíry a ty papíry vypadaly asi takto. Ten druhý poznáváte, tady ten žlutý, to je mapa ostrova a vidíte tady některá známá místa, my se na to podíváme za chvilku trochu podrobněji. Ten první ale vypadá velice zvláštně, to je jak nějaký rozvrh hodin nebo cosi, kde nějaká políčka jsou obarvená. No podíváme se napřed trochu podrobněji na tu mapku, vidíme tady místo, kde teďka podbíváte, což je vesnice Nové Brno. Na druhé straně ostrova je vesnice Nová Praha, daleko menší samozřejmě. Parlament, ve kterém jsme byli na kopci. Škola, sopka, rybářská osada, tvrz a jezero. No, na některém z těch míst by se určitě mohl poklad ukrývat, ale těžko říct si v jakém. Možná nám tady pomůže ten druhý papír, který ale vypadá daleko, daleko méně přehledně. Podívejme se na ně. První možná, co nás zaujme, nebo jedna z věcí, která nás určitě zaujme, jsou tady ty podivné fialové čáry. Když jsme měli předtím tu mapu ostrova, tak tam ty hrany vypadaly velice podobně. Podívejme se zase ještě jednou na to, když jsme měli ty dva papíry vedle sebe. Ano, tady ten levý okraj je stejný jako levý okraj toho ostrova a pravá fialová čára koresponduje s pravým okrajem tady toho ostrova. Takže zkusme proto ty dva papíry přiložit na sebe. Přiložíme je na sebe, máme mřížku a na to dáme mapku. No je to šíleně nepřehledné, ale vidíme, že ty čáry opravdu splývají. Takže něco s tím to bude, ty papíry musí být na sobě, ale já teda z toho nic nevidím, kde by se mohl ukrývat poklad. Tak zkusím ještě na chvilku oddělat tu mapku a zkusíme se napřed teda podívat, protože mapka je jasná, ale co tady tohle to znamená, co s tím můžeme, co nám to má vůbec říct. Tak v levé části vidíme něco velmi známého. Máme AB, dva výroky a máme čtyři řádky, čtyři možnosti. Ty zelené by mohly znamenat, že to jsou jedničky. A ty prázdná políčka by pak mohly být nuly. Nuly. No a podobně by to mohlo platit v tom, tady zase dole, zase máme nějaké jedničky. A nuly. Nuly. Tak. No a teď co ten zbytek? Tady vypadá, že to jsou různé logické výrazy. A my bychom je určitě mohli vyhodnotit pro ty čtyři možné případy, no ale na co nám to bude? No si všimnuje, že některá, že to právě ta políčka, kde A a B, kde A nebo B platí, no kde ten prostě výrok platí, jsou obarvená zeleně. Takže bychom mohli vyzkoušet to stejné. Místo toho, aby jsme psali jednička nuly, tak ty políčka, kde výraz bude platit, obarvíme a ty políčka, kde výraz platit nebude, tak neobarvíme. Takže můžeme jít zleva doprava třeba. A budeme teda ty výrazy obarvovat, kdy budou platit. Když se podíváme na ten první, máme, že má platit A a současně negace A. Kdy platí A a současně negace A? Tak jako kdybychom řekli třeba prší a současně neprší. To nejde. Ten výraz neplatí nikdy. Protože buď je A nepravdivé, nebo je negace A nepravdivá. Že ten výraz není nikdy pravdivý, nebudeme tedy obarvovat žádné políčko. Mimochodem výrazu, který není nikdy pravdivý, se říká také kontradikce. Když se podíváme na ten druhý, to je vlastně úplně to stejné. Negace B a současně B, to také nikdy neplatí. A když máme nulu, tak také nikdy neplatí. Nula je prostě nepravdivá. To je výraz pro nepravdu. Takže tady v těch prvních třech sloupcích zatím nebudeme nic vybarovat. No ale hned, když se podíváme na další, tak je to negace s A a současně negace A. My jsme tady měli A a současně negace A tady. A říkali jsme, že to nikdy neplatí. A když to uděláme negaci, tak to bude naopak platit vždycky. Takže teďka zabarvíme všechny políčka. Když máme A je ekvivalentní s A, tak to je taky vždycky pravda. Takže zase zabarvíme všechny políčka. Teďka B nebo negace B. Kdy platí B nebo negace B? Takže třeba prší nebo neprší, to je taky vždycky pravda. Vždycky je buď B nebo negace B pravdivá. Další výraz. Negace z nula implikuje výraz A. My víme, že když máme implikaci, jehož předpoklad je nepravdivý, tak ta implikace bude vždycky pravdivá, když je předpoklad nepravdivý. Jenže my tady máme z toho negaci vytvořenou. Takže ta naopak bude vždycky nepravdivá. Takže zase nezabarvíme žádné políčko.
Poslední sloupec je 1 implikuje 0. To také víme, že je nepravdivý výraz, protože implikace je nepravdivá právě tehdy, když platí předpoklad a neplatí závěr. Tady máme 0 ekvivalentní s jedničkou. To je výraz taky, který nikdy neplatí. Další výraz je negace z výrazu A je ekvivalentní s A. My jsme tady měli výraz A je ekvivalentní s A, říkali jsme, že to je vždycky pravda, tady máme negaci, takže to zase nikdy nebude platit. Další sloupec říká A a současně B. Takže A a současně B je pravdivé jenom, když jsou teda oba dva výroky pravdivé, což je v prvním sloupci. Pak máme, kde je pravdivý výraz A, to vidíme podle tabulky pravdivostních hodnot, je v prvním a druhém sloupci. Dále A nebo B. Takže A nebo B musí být pravdivé, což je tady, tady a tady. Akorát v posledním řádku, kde jsou o dva výroky nepravdivé, je tento složený výrok nepravdivý. Dále máme výrok B nebo negace B a současně A. Tak B nebo negace B, ta první část, to je vždycky pravdivé, to už jsme tady taky měli. Buď platí B nebo negace B, vždycky platí alespoň jedno z toho, no právě jedno z toho dokonce. No a tady máme A současně A, takže to je, má platit 1 a současně A, to je to stejné, jako jsme řekli, že má platit A, protože o jednice víme určitě, že platí. Takže kdy platí A? To jsme tady měli před chvilkou, jsou to ty první dva řádky. No, další výraz vypadá trošku komplikovaněji, co nám říká. A je ekvivalentní s B a současně A. Takže my víme, kdy je A ekvivalentní s B, je tady, když jsou oba pravdivé, nebo oba dva nepravdivé. A zároveň má platit Ačko. A to platí už jenom z těch dvou. Když se podíváme, kdy platí výraz A, tak je to tady a tady. A teď my chceme, aby platili oba dva ty výrazy. Smažu ty tečky. Když chceme, aby teda platili oba dva ty výrazy, tak to je jenom v tom prvním. No a poslední, co tady máme, je velice jednoduchý výraz, který nám říká, že má negace 1, což je 0, že to neplatí nikdy. No a když se podíváme, co nám tady vzniklo, tak je to jakási šipka. Takže teďka možná ta šipka nám ukazuje na něco na té mapce ostrohu. No v ostrohu, takže ji zkusíme přiložit, tak aby nám zase seděly ty hrany. Ano, a opravdu ta šipka ukazuje přímo na školu.